No je otevřeno, ale on tady není ten chlap taky otevřeno. No právě, je, hele. Oni se splašili. Dobrý, ale jednu tam ještě máš, já tě zkusím natočit s ní. Můj myslí, že budu stanu žádlo, víš. Oni asi si myslí, že ostanu žádlo, a oni teďka stanu, podívejte se. Já tě zkusím ještě natočit. Je, hele. Ona to přeskočila. A nesmíme je na ně sahat, nesmíme je hladit. A nesahat, Lucko, no. Nic dávat.